Dnešek, jako to musím upřímně říct, že jsem se prostě ráno posral a nešel jsem do toho. Tak... Na videonovinky jste přispěli zejména vy, fanoušci rally. Děkujeme vám a také dalším partnerům, kteří nás podpořili. první Kovax Valašská rally je v cíli. Posádkám dala zabrat i druhá etapa, kdy zejména na začátku druhé etapy panovalo opravdu psí počasí. Hodně pršelo, v lesích se vytahávalo bláto a posádky jak na špici, tak i v hloubi pole museli hodně bojovat o to, aby zůstali na trati. Posádky soutěžní, které absolvovali Valašku, se také poprvé historicky dostali do Ostravy, kde na ně čekaly závěrečné dvě rychlostní zkoušky, které ale nepřinesly žádnou zásadní změnu v pořadí. Z vítězství tady na Valašské rally se raduje Václav Pech s Fordem Focus VRC před Filipem Marešem a třetí příčka patří loňskému šampionovi Janu Kopeckému. Čtvrtý skončil Polák Lukáš Kotarba, pátý po skvělém a vyrovnaném výkonu Věroslav Cvrček. No a šestá příčka patří Adamu Březíkovi, který včera měl problémy hlavně sám ze sebou, dělal nějaké chybky, takže ten výkon nemohl být lepší. Vy se teď pojďte podívat na záběry, no a poslechněte si také rozhovory s těmi nejrychlejšími jezdci. Vašku, k vyhranému závodu asi musí být u tebe a v týmu velká spokojenost, ale ten závěr si trošku ještě zkomplikoval nebo minimálně zdramatizoval ve Vítkovicích. Jo, udělal jsem tam chybičku, nedobrzdil jsem to, ale jsem tomu nevěřil ani na ty poslední rychlostce, protože prostě jsem nevěděl, jaký máme to tempo a bylo to prostě z vracáku do vracáku na ruční brzdu, tam prostě stačí jenom zametat zadkem a už tam čas není. Takže jsem hrozně rád, že se nám to povedlo udržet.
Celkově, jak bys zhodnotil ty dva dny? Bylo všechno úplně v cajku, jak ty říkáš, s oblibou, zejména co se týče auta, protože pochybovat o tobě a Petrově je zbytečný. To nás chválíš, no, tak udělali jsme jako s Petrem několik jako jezdeckých, jednoho spíš já, ale bylo to prostě z toho, že ta trať byla strašně náročná, prostě bylo hodně vody, fakt to jako klouzalo a to tempo bylo naprosto bez jakýkoliv rezervy, prostě se muselo jet na rozpis a furt naplno, když někdo podle mě jako trošičku z té první trojky jakoby vol nějakou bezpečnější variantu, tak tam skákalo 5 vteřin, což je prostě strašně mezi náma třeba. Takže jsem strašně rád, že jsme zůstali na cestě, měli jsme tam nějaký 2-3 horký chvilky, jako hodně horký, ale vždycky to jako vyšlo, takže dobrý. Počítáš mezi ty horký chvilky i ten okamžik, kdy vás to zítra, kdy vás to včera vyneslo na tu mes, pěkně pozadu a trošku jste tam, myslím, že to bylo na druhý RZ-tě a bylo to takový krizový okamžik, který máme i na videu. Jo, taky to byla jedna z nich. Vašku, se Šumovou máme počítat samozřejmě, očekáváš stejný tempo? Budeme rádi, když to bude stejný tempo a budeme se takhle vepředu zase honit, ať to baví nás, protože to je ten správný sport a hlavně ať se mají na co dívat diváci. Díky. Filipe, myslím si, že s výkonem na Valašský rally musíš být spokojený. Vyhrál se český mistrák, máš před sebou VRCčko a vypadalo to ke konci, že bys mohl i toho Václava ještě dát. Vypadalo, tak zacítili jsme příležitost, šli jsme do toho naplno i v té poslední RZ-tě, ale jak říkáš, s výkonem tady musíme být spokojení. Je to VRCčko, je to Václav Pech, takže ať je to jak je, tak prostě jsme nejrychlejší rally dvojka, tady máme plný počet bodů do českého mistráku, což samozřejmě s ohledem na to, že nepojedeme ten mistrák, není úplně to nejpodstatnější, ale těší to proti Honzovi Kopeckýmu. Myslím si, že taky jako ambasador značky Pirelli si ukázal, že Pirelli i na vodě dokáže být konkurenceschopný, tak to tě taky těší, ne? Určitě, já to musím říct, že jsme vlastně ani tady nevyužili poslední specifikaci té mokré pneumatiky, která je letos nově pro mistrovství Evropy a Honza Kopecký s ní tady třeba na konci loňského roku jel. Takže si myslím, že i v tomhle směru jsme proti soupeřům na Michelinech měli ještě nějaké rezervy a o to víc jsme spokojeni s tím naším výkonem. Jaký to bylo v Ostravě? Vidím, že na blatníčku je nějaká slámička. Tak dali jsme do toho všechno, ale zvládli jsme to bez couvání, bez nějakých extempore a jsme tady, takže jsme spokojení a byla to hezká rezeta. Děkuju. Honzo, Valašská rally stejně jako v loňském roce pro tebe dopadla na bronzový stupínek. Není to už nějak jako ti přisouzený tady na Valašsku? Ne, není to přisouzený. Vždycky, ale za těma neúspěchama se musí hledat ty příčiny a my o nich víme. Loni tě asi potrápily pneumatiky, co tě potrápilo letos? No, letos to naše vlastní chyby. První jsme vyrobili hnedka na přejezdu v sobotu, kdy jsme špatně spočítali ten přejezd a přejeli jsme později do časovky. A dneska jsem udělal chybu, když jsem škrtnul pravým předním kolem antikát a porazil jsem kolo. Jedeš s novým autem, tvoje pocity, jaký jsou? Seš autem už dostatečně zžitý, aby si sám si řekl, byl to 100% výkon? Hele, pocity jsou dobrý, to auto je samozřejmě ještě na začátku, my jsme ho dostali opravdu začátkem března a na testu jsme měli bohužel oba dva dny sucho, takže jsme dokázali vyzkoušet tady v těch extrémních podmínkách, ale myslím si, že ty těžší podmínky už snad pro start s tím autem být nemohly, takže my si z toho musíme odníst jak nějaký negativa, tak pozitiva a zamyslet se jak pohnout s tím autem dopředu, ale hlavně jak já bych se zlepšil za tím volantem, to řízení toho auta. Dneska pohledem, a ten samozřejmě může být dosti ošidnej, tak to auto bylo takový hodně, že v zatáčkách jako dejchalo a ten setup, který si zvolil, tak byl schválně takhle jako měkej, aby to korespondovalo s tím mokrým počasím. Tak, jako já jsem začínal radši s měkčím autem a samozřejmě přitrzovat se může vždycky a to je právě jeden z dalších testů, na kterým se zaměříme tady na tu vlastnost. Jak se ti líbila premiéra v Ostravě? Ale bylo rychlostka je krásná, já si myslím, že opravdu to patří takovýhle divácký rychlostky na každou soutěž, nevím teda kolik tam bylo diváků, to se mi stačilo moc sledovat, nicméně akorát ta startovní pozice nebo respektive ten start do té druhé rychlostní zkoušky byl zase takový komplikovaný, protože my jsme předjížděli auto a myslím si, že ty před náma taky, takže kdyby se bojovalo o nějaký desetinky vteřinky, tak by to mohlo být rozhodující fakt a tohle by se nemělo stávat. Já ti děkuju. Děkuju. V
Veroše, já bych ten tvůj výkon zhodnotil jako taková vyrovnaná jízda bez chyb, bez nějakých větších skoků nahoru nebo dolů tady na Valašce. Jo, tak já myslím, že vyrovnanost byl základ, že se nám dařilo z těch každou RZ-tu projet bez jakýkoliv chyby, ale i zase ve slušném čase a bylo to skvělý. Byly nějaký okamžiky, kdy ti v autě zatrnulo? Tak jako třeba dneska na prvním průjezdu, nevím, jak se jmenuje, v Chorině, tak tam po startu jsem jako špatně pochopil rozpis, že místo 80 horizont pravá 5, jsem si myslel, že je horizont 80 pravá 5 a byl jsem si jistý, když jsem to viděl, tak jsem si byl jistý, že končíme, že tam půjdeme do příkopu asi přes střechu. Ale tak jsem tam prostě sesekal kvalty a poslal jsem to tam a už přes zatáčku jsem věděl, že to vyjde jako a zatáčku to pěkně projel a jsem si říkal, aha, tak tady jsou ty vteřiny, co nám chybě. Takhle to má být, možná správně. A jako na druhou stranu nás to malinko posunulo, že jsem, neříkám, že jsem se snažil nějak šílet v dalších zatáčkách, a snažil jsem se tomu přiblížit, jo. Ale samozřejmě, když člověk je trošku jako nějak jako rozumnej nebo má nějaký pudy, se, tak prostě tak se nedá do té zatáčky, ne takhle jako to ty kluci, ty to mají zažitý víc. Dejme tomu, že to byla moje třeba třetí soutěž na mokru s R5-kou za celý život, takže a ty časy byly, čím víc bylo mokro, tím dál to bylo jako lepší, no. Každopádně výsledek skvělý, výkon taky, auto je v celku. Uvidíme tě na Šumavě? Jo, tak tady to vlastně byl jako test na Šumavu, no. A jsme říkali, než aby jsme testovali před Šumavu, takže si máme Valašku. A jako plán jsme měli, že tady začneme jako pomalu, opatrně, aby jsme udělali nějaký progres během sezony. A myslím si, že to bude jako náročně tady to navázat, no. Takže doufám, že to na Šumavě, hlavně aby člověk to dostal do cíle, užil si to, jako se nám tady povedlo. My jsme tady vůbec neřešili časy. Včera vůbec řekl jsem všem, že nechci slyšet časy. Večer po poslední rezitě jsme se jenom koukli. A ráno zase, až teďka i tu Ostravu jsme jeli a neviděli jsme, jestli někdo je vteřinu před náma nebo za náma. Bylo nám to úplně jedno, prostě chtěli jsme to svoje tempo a jet co nejlíp, neflákat se, nedělat blbosti. A kdyby někdo byl vteřinu před mnou za mnou, tak já bych stejně nemohl nasejít jiný tempo, jo, abych tam nějak šílel. A kdybych šílel, tak můžu udělat nějakou chybu. Takže jsem měl takovou taktiku, že vůbec jsme neřešili časy a vyplatilo se to. Gratuluju. Jo, díky. Adame, jsi v cíli Valašské rally a z tvé strany je to spokojenost nebo nespokojenost výkonem? Tak já myslím, že ten včerejšek byl za mě spokojenost až na ten defekt, že jsme to prostě prokaučovali. A dnešek, jako to musím upřímně říct, že jsem se prostě ráno posral a nešel jsem do toho, takže tam jsme ztratili dost. A teďka na Vítkovicích, kdy jsem se cítil relativně bezpečně mezi patníkama, tak jsme se snažili jet rychle a dopadlo to dobře. Co rozhodlo? Nějaká přemotivovanost anebo nejistota třeba v tom autě po té zimě, že tam byly ty chybky a jak dneska říkáš, ta nejistota? Jo, tak dnešní ranní nejistota, myslím, pramení z těch loňských dvou crashů, kdy prostě dvakrát se mi to svezlo na tady těch klouzavých asfaltech a už tohle nechci absolvovat, takže jsem to prostě vykašlal. A dokud nebudu mít jistotu na tady tomhle povrchu, tak prostě budu muset zkoušet a posunovat se malými krůčky, než aby to dopadlo tak, jak loni. Jak se dělí byla super speciálka v Ostravě? Jo, tak kulisa Dolních Vítkovic a hlavně divácká kulisa byla úžasná, ale to cestování tam a zpátky bylo dost dlouhavé, takže už teďka se těšíme domů. Tomáš, dobrý, já jedu ještě do Prahy teďka, takže... Jo, tak já to mám domů půl hodinky, takže budu na tebe myslet, Petře. Díky. Aleši, dneska tam padaly krásný rychlý časy na tvý straně, ale taky jste někde ztratili kus automobilu. Kde? Na Bystřice jsem podcenil jeden kat, nebo respektive, asi dá se říct podcenil, přijel jsem tam o malinko rychleji, než bylo potřeba, bohužel výjezdu mi to nevyšlo a zavadil jsem o živý plot, který mě jakoby stáhnul trošku do něj, takže jsme tam nechali kus nárazníku, kus batníku, ono to teďka vypadá, že tam úplně chybí, jsme kus očistali, protože to bylo rozmácaný. A tam jsme nechali teda ten dnešní souboj, pak už nemělo moc velký smysl dovidět tlačit, takže jsem to nějak jako dovéz, akorát teďka na předposlední ložce jsem se teda ukázal jako dobrý začátečník ještě a přejel jsem o metr a půl žlutou ceduli, takže jsem dostal 3 minuty penalizaci, protože tam byl nějaký velice aktivní komisař, který neváhal a se tam vodil toho selfiečka, tak bohužel jdem ještě na 9. místo, ale to vem čert, jako je finále, samozřejmě za pár dní snad jako ocením to, jak jsme tady jeli.
tak jak si říkal, ty dílčí časy, tak to doufám, jako, že bude to, proč si z toho odnesem něco pozitivního a no, musím jít dál. No. Zítra testuju prakovku na Slováky ringu, takže dlouho na stezky čas nemám a jdem dál. Když by to bylo jako ve škole, tak co by to bylo dneska za známku? No, dopoledne asi dobrý, no, dopoledne bych si dal asi dvojku, no, odpoledne jako dostatečnou asi, nebo nevím. Těžko říct, jako ty časy některý tam byly dobrý, někdy jsem byl spokojený, cítil jsem se jako věřen tomu, že si dovedu představit, že bych jel ještě třeba trošku rychleji někde. No ale pak samozřejmě přijde moment jako, jako na té velké hotě, kde to je trošku zrádnější a tam prostě furt ještě jsem furt bažant. No. Ale rozhodně na reparát to není, takže je dobrý, že jste v cíli. Těšíme se na tebe na Šumavě. Díky, uvidíme se na Šumavě. Davide, hodně dramatický souboj o vítězství ve dvou kolkách, no a jaký to bylo v autě? Jo, hodně dramatický, jako opravdu. Nenapadlo mě před těma posledníma dvouma RZ-ama, že nás může ohrozit ještě Krištof. Hodně zariskoval, dal tam suchý pneumatiky, my jsme říkali, že to nebudeme dělat, že prostě to odjedeme na tom, co máme. Což bylo i vidět, že s Rendou jsme tam měli podobný časy, ale prostě ten Krištof tam strašně najednou zatáhl, tak jsme jako fakt se snažili, co to šlo, teda. Je to tak, no, prostě, jo. Hrozný, jako když jsem to viděl, tak to ano. Musím se omluvit teda Martinovi Vlčkovi, protože jsem ho v zápalu boje prostě nemohl pustit před sebe, protože bych se zpomalil. Koukal jsem na výsledky, on teda se propadl asi díky nám, je mi to líto, ale... Ale ty jsi bojoval o vítězství, takže vyšší bere. Já jsem prostě bojoval o vítězství, jako... Ještě se mu budu omluvit, ale tam to nešlo jinak. Každopádně ta první část druhé etapy tady v lesích na tom blátě a na té vodě s dvoukolkou, jaká byla? Těžká. To jako bylo vytaháno i tam, kde jsem nečekal, že bude vytaháno, teda někde jako nesmyslný katy, teda bych trošku jako někdy těm čtyřkolkářům řekl, si sednou do té dvoukolky a vyzkoušej si to, jak se v tom jede hezky. No. Gratuluju. Moc děkuju. Tak Martino, stojíme tady před autem Honzy Kopeckýho, kde je jednička a ty jsi taky jednička, ty máš za svou premiéru s mikrofonem v ruce na rally. Tak jaký to tady bylo? Jaká byla ta tvoje premiéra? Jako, je to pro mě dost náročný, když kluky všechny znám, tak když s nima jdu dělat rozhovor, tak je to pro mě najednou jako cizí člověk, takže s tímhle se musím trošičku zžít, že jsem ve svém prostředí, ale jinak mi to hodně baví, je to fajn, je to super, jak jsem tam. Byli na tebe hodný všichni? No právě, že jo. No, chvilky byly takový momenty, kdy ta nervozita byla poznat, takže jsem byla jednou odmítnutá z rozhovoru, ale jinak jo, jinak je to fajn. Co jste připravili za materiál, na co se můžeme těšit a kdy? No, hlavním tématem teda chceme mít pneumatiky, nebo budou pneumatiky, obutí, protože tady to počasí tomu úplně nahrává. A bude první pořad tady s reportáž celý Valašky ve čtvrtek na Autu TV. Já jsem zmrzlá, pardon. Já ti poradím. Autu TV Sport, děkuji. Je zajímavý, že když jste natáčeli o pneumatikách, že jste nebyli u mě, protože já jednu pneumatiku mám k dispozici, když tak. Tak příště. Jsem před dvě, takže jsem si vybrali jiný. Těšíme se a těšíme se i na tebe příště, ahoj. Já děkuji, taky se těším. Tohle už je z Valašské rally úplně všechno. My se společně uvidíme na Šumavě, i když já úplně přesně nevím, jestli budu v té době schopný komentovat. Každopádně vy se dívejte na videonovinky díky těm, kteří si nás předplácí na Hero, protože ti vidí obsahu mnohem více než v té veřejně dostupné podobě. My jsme si Valašskou rally užili, já doufám, že vy taky. Mějte se krásně a zdraví vás Mravenec. Ahoj.